Kam to koukáš? Do trávy. A proč zrovna do trávy? Zelená barva uklidňuje oči, ne? A proto jsou krávy tak klidný, že pořád koukají do zeleného. Je promiň, já to tak nemyslel. Ty bíku. Hele, ty kluci tam pořád stojí a koukají sem. Tak je nevkoukat. Já bych tím, tak se ani do trenek neslíkný. Spak za to někdo může, jak vypadá. A mohla bys třeba s některým z nich chodit? Asi ne. Proč? Oni jsou takový divný. Veď, no, mně se taky zdáli hned, že jsou takový divný. No a nakonec já ani moc neznám. A mě znáš? Ale oni sem jdou. Taky nechvít a mě znáš? Ale oni sem jdou a furt sem koukaj. To je jedno a mě znáš? Tak to by jo. Co budeš dělat dneska večer? To já ještě nevím. Já bych šel třeba ven, šla bys. Hele ty, vstaň. Jsi slyšel? Vstaň. Proč? Vstaň. Mně se nechce. Nám se chce. Chceš do držky? Chceš do držky. Proč? Chceš do držky. Proč? Co vám je pořád? Co by nám bylo? Nic, co jste tam na nás tam, jak jsme stáli z holka, co jste tam na nás čuměli, jako vejři. Teď se na sebe podívejte, kuci, vypadáte jak ze dvou půle. Kdo jak vypadá? To je ten normálka, jsme zedníci. Každý se někdo tak vypadá. Já jsem poznal, že jste zedníci, ale holkám se to nelíbí, když má někdo sejrový nohy. Já bys neměl sejrový, jak sejdej si bacha, jo? No tak vypadáte jak balíci, no. A taky bysme mohli nějakou někomu ubalit a pěknou. Přece holce nebudeš, nemůžeš nějakou ubalit, ne? Není náhodou tak jasný, víš? A jde povědět, co nás udělal s těma vašima holkama. S těma našima, to nebyly žádný naše holky. To nám byly takhle volný, víš? Jo. Fakt, já za to nemůžu, to nebylo na schvál. Já mu chtěl zrovna dát takovou. Fakt, to nebylo na schvál, Čendo. To nebylo na schvál.